správný čas u správného kanálu. Slušného kanálu a navíc na slušném kanále. My jsme totiž v hospodě, která se jmenuje Slušný kanál, to vy samozřejmě dobře víte. Jednou za čas, pravidelně jednou každý týden, se potkáme na něčem, co se jmenuje Andělská dvacítka. Andělská dvacítka je taková divná hitparáda, kterou vy samozřejmě ovlivňujete a hodně ji ovlivňuje ten, kdo sem vleze. A to můžete být buď vy, jako diváci do Slušného kanálu, anebo někdo, kdo je můj kamarád, nebo souputník, nebo vipka, držka nějaká prostě, muzikantská. Nazdar! Vildačok je dnešní host, sestavil nádherný playlist. Myslím, že minimálně v jednom místě vás překvapí a mě udělal strašnou radost. V každém případě první, co si zahrajeme, je Joe Bonamassa. Jak je, prosím tě, Vildo? Je dobře, jo? Je dobře. Já si to nenechám zkazit tu svou existenci na této planetě, prostě krátkou, takže si to dám hezký, no. Jo? No. Jak se jako na Vildovi, kterýho jako já samozřejmě a spousta dalších lidí zná jako absolutního magora, který lítá s basou a má tu jako patku a všechny ty věci, jak se jako podepisuje na těchhle věcech? Mění se něco jako na energii a na těch věcech s věkem, anebo prostě zůstáváš magor stejně furt? No, já si myslím, že jako to je všechno úplně jinak, no. Výborně, tak to je pozvánka na dnešní Andělskou dvacítku, zahráme si Joe Bonamassu a pak to odhalíme, jak to je opravdu. No tak dobře. Dnešním speciálním hostem Andělský dvacítky je Vilda Čok. Vildu znáte samozřejmě z výběru, z pražského výběru, z bypassu, z Nový růže. Z čeho ještě? No, tak z muzikálu. Víceméně taky z muzikálu, no. Stromboli. Stromboli, jo, ty vole, zásadní věc. Stromboli, ano. První kapela Zikurát. Zikurát, jasně, ano, ano. V době zákazu výběru Moped. Ještě. Moped, ano. Vidíš, čově, to je věc krásnej. No, no tak takhle těch zásadních bylo vlastně, ty zásadní jsou tři. Zikurát, výběr a bypass. Jasně. Jasně. Srdeční záležitost na závěr. Jasně, nemáš ještě bypass, nazdar. No tak jako takový jako vevnitř, vevnitř místo srdce nebo okolo srdce nemám. No. Ale Michal Pavlíček je jeden z největších fanoušků bypassu, protože ten má trojitej. Jasně no. No. To víme. Prosím tě, jak to teda jako reálně? Ty jsi v podstatě intelektuál, introvert, který vlastně se stydí lidí a tak, že? No, víceméně jako to docela odhalil. I když samozřejmě působím extrovertně, tak se považuji za introverta. Jestliže působím jako blázen, tak ve skutečnosti jsem velmi materiálně založený, velice pragmaticky a myslím si, že jako jediný já jsem na světě normálně, všichni ostatní jsou blázni. Ale teď, když budu mluvit vážně, tak je to zajímavé, že jak během jako dospívání si člověk jako pokládá jakoby takový různý samozpytovací otázky, kterýma se dostává do různých jiných oblastí, v kterých by, když by byl mladý, tak by v nich nebyl. Jasně, třeba. Třeba. Proč jsem tady? Otázka, dramatická pauza. Otázka, jako. Proč jsem tady? Jasně. Se dá zodpovědět několika způsoby. První způsob je to, že je to náhoda a že jsem se na Slušném kanálu objevil úplnou náhodou. Jasně. Ale proč jsem tady může být taky chápána jako proč jsem se vůbec narodil, to může být chápáno tak, že třeba maminka omylem upadla na mýho tátu. To je taky možný. Jasně. A nebo proč jsem tady je taky možný chápat tak, jakoby jestli člověk má vlastně nějaký poslání na té kuličce, ale to poslání to je taky asi blbý, protože já si myslím, že jako vlastně, když všichni říkají, že žádný poslání člověk nemá, že prostě má jít nějakou cestou a že ta cesta je cíl. Jasně. A já se zase nemyslím, že ta cesta je cíl, já si myslím, že cesta je směr. A tak tím směrem jdeš a pokud jdeš jako hezky, harmonicky, pokud je tam harmonie, tak už jenom tohle, to si myslím, že je v pořádku. Jo. Že jako prostě ten... A to je tvoje odpověď na otázku, jako proč jsem tady?
Například. Může být. Protože my jsme totiž oběti vyšší logiky, protože my nikdy nedosáhneme cíle. Protože nikdy nevíš, co ten cíl vlastně má být ve tvém životě. Kdybys taky věděl, by ti jeblo asi, ne? No. Víš, to asi jo. Právě proto je to tak udělaný, no, že to jako vlastně. Že si člověk řekne, no tak já jsem si teďko stanovil nějakou prioritu, že si koupím tu placetou kytáru, teď jsem na ní našetřil, tak jo, a teď jdu dál, že jo. Jasně. A když dál, děláš muziku, nebo prostě jo. Takže, ale nikdy to není ten jasný a konečný cíl, protože ten konečný cíl je co? A zemřít. Ano. Tak, my si zahrajeme Winery Dogs, to je co, prosím tě? Prosím tě, no to je bezvadná partička, kterou okolo sebe vytvořili špičkoví světoví hráči, jo, která vlastně kombinuje, řekl bych, jako takovou jako bluesovou muziku s takovým jako, spíš jako s hard rockem, nebo takový styl, jako je to hodně technický, jo, ale hodně energicky optimistický. No. Tak super pozvánka. Rem. Dneska s Vildou Čokem jsme se na chviličku ponořili do nitra duše. Odpověděli jsme si na otázku, proč jsme tady. Yes. Aby jsme umřeli. To je logický. A teď se... A teď samozřejmě předtím, než zahrajeme první jako klip vlastně tvůj, Hudba je nejvíc. To je Bypass už. Ano. Jo. To je jako by jeden z nejstarších vlastně bypassovských klipů. No, nedá se říct přímo jako nejstarší, ale jeden z nejstarších. Je to starší kousek, prostě. Je to starší kousek. Je to starší kousek, který vlastně vypovídá textově o celém tom vztahu, jako mým vztahu k hudbě. Jasně. Otázka, která musí zaznít, je, pamatuješ si na svoje první veřejné vystoupení? Veřejný si pamatuju, ale... Co to bylo? Bylo to ve školce. Ty si pamatuješ své vystoupení ze školky? No, ze školky pamatuju. To muselo být strašný trauma, hele, nebo bylo hrozný... Bylo to strašný trauma, strašný. Hele, víš, co je zvláštní? To byla taková pohádka o zvířátkách. A já jsem tam dělal nějaký zvířátko, jsem zapomněl, jaký zvířátko, a vždycky prostě jsme vytvořili takovou jako řadu ty děti, jo, ve školce. Jasně. Rodiče byli vepředu, děti byly na pódiu, a teď vždycky nějaký dítě, který měl dát to zvířátko, vylezlo a řeklo třeba já jsem slon, nějakou repliku. A já jsem měl tak nějaký zvířátko a teď jsem měl jako vystoupit a měl jsem to zvířátko jako říct, co to zvířátko říká, a mě úplně zolověly ruce. Já jsem na to asi právě proto, víš, že jsou takový, víš, že v životě lidském jsou takový zážitky extrémní, jasně, že si to zapamatuješ jenom kvůli, ne třeba kvůli tomu rýmu nebo kvůli ty nějaký, to, ale kvůli tomu, že... Emoci. No, strašná emoce. A najednou mi zolovnatěly ruce a já se jako malinko říkám, co to mám s rukama? Úplně jsem jako koukal na ty ruce, jak to olověný. Ale podařilo se mi jako, vystoupil jsem z řady, řekl jsem to, vůbec nevím jak. A zase jsem zalez a furt jsem měl ty olověný ruce. Kráso, to je jako zásadní emocionální zážitek. Který tě natolik ovlivnil, že posléze si vletěl na jeviště s kytarou, dělal si jako velký věci. No tak počkej. No takhle, víš co, to ovlivnění to zavinila moje máma dost podstatnou měrou. Jo? Jak to? Protože já jsem se jaksi zrodil do doby, kdy, jak jsem že dítě vnímá, tak okolo nějakého 5. a 7. roku hudbu, dobře. No. A naši si kupovali v té době, kdy vlastně zrovna začal rock and roll, tak si kupovali desky do Gramce. Jasně. Rozumíš, takže tam jeli Blue Effect, Rebels, rozumíš, Karel Černoch a tyhle ty všichni zpěváci, který se třeba část z nich se časem už odklonila od rockový hudby nebo od rock'n'rollu, ale to nevadí, protože já jsem začala chytat tenkrát právě ty kořeny rock'n'rollu. V těch 5 až 7 letech, dejme tomu, jo. A tam už se formovalo to moje cítění k hudbě. A to zavinila právě máma, protože máma štengrovala fotra, ale on říkal taky rock'n'roll, že dobrý, jo. Takže oba dva, ale máma trošku víc. A pak mě teda přihlásila do Lidové školy umění, a to už je jiná historie. Co jsi jako studoval na Lidové škole umění? Obor kytara. Kytara, ty jsi dělal kytaru. No. 4 roky, no. 4 roky kytaru. Jo. Ale vlastně v té době asi klasickou, že jo? Bohužel klasickou. Ale to byla nuda, jo. To byla nuda. Takový verpánek jsem dostal na nohu, že jo. Takový ten schůdeček, jo. Jasně. Ano. Ano. Jasně. Pan učitel kvapil. Nešlo to. Jasně. A jsem říkal, hele, tohleto, víš, já jsem si furt říkal jako dobrý, no tak ta energie, mý první desky, rockový, opravdu rockový zahraničních kapel byly Nazaret,
jo, Loud and Proud. Jasně. Creedence Clearwater Revival a potom ještě Uriah Heep on Stage. Jasně. Jo, to je černý dvojalbum a Life Kiss. Life Kiss. Jo, jasně. A teď jsem říkal, že to je a teď na městě, kde se šla úžasná energie, obrovská energie. Já říkám, no tak jo, to snad v té lidové škole bude taky. No, nebylo nic. Jsem se absolutně nechytal. Dále, dáme Hudba je nejvíc. No tak jo. Bypass. Děti moje, teď nastává okamžik, kdy Vilda mě udělal obrovskou radost, protože vybral muziku, která je, jako to je naše společné dětství. Ty jsi mimochodem který ročník? 61. Ty jsi o krapcátko, ale ne o moc, starší, ale jenom o krapcátko, ale Bay City Rollers, to je nejvíc. To je strašná palba. To je... To až teď za chviličku uvidíte, tak se normálně obtáhnete, protože to není úplně jako možný. Bay City Rollers, Yesterday's Hero, je jako... Já si to pamatuju, že já jsem z Chebu, tak já jsem to viděl v německé televizi. Když byli v pořadu, který se jmenoval Disco, dělal Thomas Gottschalk tenkrát vlastně svůj asi možná první jako hudební pořad, to se jmenoval Disco. Jo. Ne, Scéne, to se jmenovalo Scéne. Disco dělal Ilja Richter. Ty máš ale znalosti, ty vole. No, tak to je moje dětství. To si pamatuju, že my jsme fotili z televize ty kapely a pak jsme prodávali fotky. Ty tam občas byly ty pruhy, tak to bylo blbý, jo. Ale jako, no tak to bylo jako moje. Tak tase. Musel jsem jít na cigára samozřejmě. Tak Bay City Rollers prostě, tak no to jako. No to je neuvěřitelný, no oni, ale oni strašně zazářili, protože oni přišli dokonce i s módou. Ano. Oni si vymysleli, že kostíny svoje. Ano, oni si všili do kalhot ty kostky. Ano. A měli takový obrovský zvony, jo. A my jsme na to koukali jak na zjevení, co to je, že to je fakt jako bezvadný. A to byl strašný boom, oni jeli několik let prostě no úžasně. A tahle ta věc, kterou jsem právě vybral, tak tam byl velký hit. Jako, no byla, no jasně, no. To znám. No. Tyvo, tak teď se společně vrátíme do dětských let našich teda. Nesmím dneska zapomenout na hru, soutěž. Dneska máme soutěž s bonusem. Slušný kanál Open Air Festival, tady máme dva lupeny pro každého, kdo se tam bude chtít jako dostat. Samozřejmě můžete si je samozřejmě koupit, anebo je můžete dneska vyhrát. K tomu dostanete bonus, úplně nový CDčko Vildička s Bypassem, který se jmenuje Zbožňuju tvou buchtu. To zní jako dobře. No tak zní to dobře, no. Zní to dobře. No asi proto se to tak jmenuje. V každém případě my úplně dneska na konci Andělských 20. zahrajeme i nový videoklip. Právě jako k titulní pecce. Za chvilku řeknu soutěžní otázku, ještě ne. Vydržte, kdo chce dva lupeny na náš květnový festiáček, tak musí odpovědět správně, musí být první. A k tomu dostane Vildu na CDčku. Cheap Trick je další, pecka, kterou si zahrajem. A ještě mě zajímá teda, že my tak jako pátráme dneska jako po těch prazážitcích, jo. Tak máme za sebou jako školku a olověný ruce, máme za sebou kytaru klasickou v Lidušce a teď mi řekni jako nějaký první dotek, jako fyzický tvůj dotek, jako muzikantský s rock'n'rollem? No, to bylo, člověče, to bylo taky jako v podstatě záhy po té školce, respektive takhle, no záhy. Jak se to vezme, ale v životě lidským je to mžik, když jsem začal od 6. třídy hrát na elektrickou kytaru, jakože jsem si koupil elektrickou kytaru. A na tu jsem si šetřil, rodiče přidali. Jasně. A tu náhle ve škole byl kluk, který hrál na bicích, když se učil na bicích. Ale samozřejmě, hele, ty dřevní začátky, to bylo neuvěřitelný. On si sehnal několik krabic, který si rozprostřel jako, že okolo sebe, jo, šlapák tenkrát nebyl, ale prostě mlátil na různý krabice, které byly různě velký, tudíž měly i různý zvuk. Jasně, ano. A jako činili, použil pokličky od hrnců, který jsme zatloukli hřebíkama do stropu a oni takhle viseli okolo něj a on do nich jako řezal, že jo. A já jsem hrál na Španělku a takhle jsme jako hráli, jo. A první písnička, kterou jsem složil, se jmenovala Micro. To byla... to říkám foneticky, tak jak jsem nomé, protože jsem slyšel angličtinu, ne. Jsem nevěděl, co to píše, tak jsem nomé napsal Michael Rowe, Michael Rowe. A tu jsme složili a taky jsme hráli a dokonce jsme pak si ke mně domů dvě holky z 6. třídy, který jsme původně chtěli jako nějak využít jinak, ale to se nepovedlo. Ale tak jsme jim jako hráli, hráli jsme to písničku a najednou oni řekli, ale to je docela dobrý, pojďme udělat besídku a pojďte nám tam zahrát. To.
A to bylo, a to byl právě takový ten jeden z prvních impulzů, kde jsme řekli tak a my uděláme kapelu. Kapelu. Kapelu a budem, a opravdu jsme ji udělali a v šestý třídě jsme začali dokonce hrát, to jsem měl tu elektrickou kytaru už, on už měl taky nějaký bicí, který mu dal táta. Jasně. Jo, ohejbal mu plechy a tak, no. Neuvěřitelný rádeš. Že to byla, přátelé, to byla tak dřevní doba. To, no jasně. Jo. A jako pozor, a jako zesilovač jsem měl ruský rádio Selena, se to jmenovalo, tato rádio. A do toho rádia se dávalo 12 velkých boostů. No, no, fakt na to, nikdo nechápe, jak to rádio prostě jako utáhlo 12 boostů, prostě, ale normálně jsem přesto hrál kytara, vždycky jsem se musel naladit prázdný kanál rádia. Já jsem to zapal, teď jsem tím flíčkem, aby to, ne, aby nehrálo, aby to nešumělo, no, aby jasný, nic nehrálo. A, do to, jo, a tak jsem zapal kytaru, no a je to, jo, a hráli jsme takhle prostě a pak přišli třeba Bečmeni, Slejdi, Svíti, Párply, tyhle to jsme všechno hráli. To jste... My dva jenom, my dva. My dva. No tak na to je daleko. No to je nejvíc. Duo. Máš nějaký jako dokumentace k tomu, aspoň nějaký bohužel fotky? Ne, nic. Strašná škoda. Ale tak to je výzva. Nic. Pozor, výzva. Protože jestli se hrá na nějakých besídkách, tak to jako, jako spolehlivě. Tak pozor, dámy a pánové, milí televizní diváci, kdo se kouká na slušný kanál, tak teď velká výzva. Pokud existuje někdo na světě, o kom vy teoreticky víte, anebo jste to vy samotní, kdo z téhle doby má nějakou jakoukoliv fotku, kde Vilda se svým kamarádem hraje na nějaký besídce, prosím, prosím, pošlete nám to. Mailový všechno najdete na slušnýkanál.cz, tam všechno najdete, pošlete nám to a jestli opravdu jako to najdete nebo o někom víte, to celý se dělo kde? To bylo v Praze 9 na Proseku na škole Litvínovská 500. Super, takže prosím vás, kdo ta, jako pamětník, nebo nějaký archivář, nebo spolužák, nebo z vedlejší třídy a má nějakou fotku, prosím vás, fakt ji jako pošlete, protože to bude největší masakr. A hned jak to přijde, dám ti vědět. Super. Cheap trick, další klip. Tak teď je čas na otázku. Soutěžní otázka se jmenuje, kdo hraje na bicí v kapele Čechomor? No. Jo, máme ve hře dva lupeny na slušný kanál Open Air Festival. Můžu říct, že to bude 20. května v Nymburku. Dva lupeny jsou ve hře, samozřejmě můžete si je koupit přes Ticketstream, to, je jako, to vás samozřejmě jako, jako neomlouvá, všechny vás tam chci vidět, jo, 20. května. A k tomu dostanete dneska bonus, nový album Vildy Čoka s Bypassem. My se zahrajeme Damnet, to jsou pan dobrý pankáči. Hele, prosím tě, tak dobrý, tak máme školní besídky, jako, jo, kytara, jako, dobrý. A no ale vlastně jako, jako naprostou většinu nebo jako celý svůj jako profesionální život jsi basák. No tam, no takhle, protože tam došlo k tomu, že vlastně v době, kdy jsme vlastně oba dva, já i bubeník, končili devítku, no. My jsme vlastně furt to jako spolu tahli ty 4 roky od 6 do 9, ty besídky. Jasně, tak, slavná kapela, besídková. Jasně. Ano, besídkový duo. Jmenovali jste se nějak? Exploze. Exploze, jo, Exploze, jo, jasně, no, super. No. A jenže, tak jsme se trošku začali formovat, už jsme taky trošku líp hráli, jo, a najednou tenhle ten bubeník Tomáš Havrda začal dělat filmovou školu v Čičelicích, v Čimlicích teda, no. A tam trefil na Jirku Křivku, který už tenkrát hrál velice skvěle na kytaru a Tomáš říkal, hele, tak pojď uděláme prostě kapelu, budeme hrát, my třeba najdem basáka. Ale nějak se to nedařilo, tak jsem říkal, hele, tak co, Jirka hraje líp než já, no tak já budu hrát na basu, Jirka na kytaru a budeme jako trio. No jasně. No a tak se taky stalo a takhle vznikly Zikurat. Takhle vznikly Zikurat. No, no, no. Čili vlastně jako Čimelice a ty jsi teda po devítce dělal co? Já jsem šel ve stopách Petra Jandy, spojový mechanik. Telefony, zátorky, víš, to si vlez do podzemí a tam si spojoval kabely a mozal si dráty a prověřoval si, jak dělá si takový spojky na ty kabely, tlustý, jo, si je spojoval a hustý. Hustý. No ty, ale vydržel jsem to jenom rok, tak jsem utek, že to nešlo, jo, protože vlastně ono s tou muzikou to prostě nestíhal se. No, chápu to, no. Rozumím. Tak jdem na New Rose. To je další pecka, kterou vybíral dneska Vilda. Ano, přesně tak. New Rose, přátelé, je. Oni totiž předstihli Sex Pistols, protože ono se sice, a to se moc neví, že jejich první single, na kterém byla tato písnička, vyšel o několik týdnů dřív než Nevermind the Bollocks od Pistolí. Vidíš, a to byl první punkový single, slavný. Krásný, ještě, že tě tady máme. No. A už to víme. Ně.
Aby jsme se vrátili ještě k bypassu, tak zahrajeme Zástupy zástupů. To je další klip, jak vlastně váš. Jak vznikají vaše klipy? No, tak vemu to trošku jako rozsáhlejc, protože já jsem de facto od založení bypassu na solový dráze. Což sebou nese spoustu rizik. Například to riziko, že se nemůže spolehnout na někoho než na sebe. Protože sice moji spoluhráči, který já si vybírám a který se mnou hrajou rádi, tak si to odehrajou, jak nejlíp umějí. Vypnou zesilovače a jdou si po svej. Jasně. Takže já musím všechno, co vlastně za mnou je, vytvářet i sám. Takže já si dělám klipy, dělám si produkci, prostě scháním si výtvarníky, scháním si režiséry, scháním si prostě všechno, až to dám dohromady, tak mám nějakou vizi, tu zpracuju na papír, dostane to režisér kameraman, natočíme to, sestříháme to, do všeho kecám, jo? Tak se to protahuje, až ale nakonec to dobře dopadne a klip je na světě. Takhle, sám si sobě. Sám si sobě jakože... Tátelé, jak říká doktor Mráček, co si neutopím, to nemám. Tak jo, jeden z těch výtvorů si dáme teď Zástupy zástupů bypass, vzácný host dneska Veldačok. Tak, než dáme Blackwater Rising, tak jenom zopakuju, že soutěžní otázka dnešní hry je, kdo hraje na bicí v kapele Čechomor. Hrajeme o dva lupeny na letní, nebo respektive jarní, květnovej Slušný kanál Open Air Festival, kde budeme slavit, jednak bude slavit Slušný kanál a jednak časopis Rock'n'Pop. A k tomu bonus dneska, Veldačok a Bypass, zbožňuji tvou buchtu, je nový album, který dostanete k tomu jako dárek. Tak, myslíš, Veldo, že si na něčem jako ujíždíš? Že jsi na něco magor? No, asi jo, člověče. A na co? Na muziku. No, ne. No jasně, ne, ale... Dobře, ne, takhle. Počkej, sbíráš něco, nebo víš jako? Hele, já vlastně v průběhu těch let, který... ještě jinak. No. Muzika je docela jako... Je to taková branže, která... není moc vidět jako pod pokličku, jo. Že lidi vidějí ty koncerty, jasně. Známe to prostě, muzikanti baví, kalej, prostě všechno možný dělají, ale to, co je pod tím, to prostě to těžký, ten strašný balvan, to oni nevidějí. A já jsem vlastně v důsledku toho, jak jsem prostě byl docela dlouhodobě jako zatížený, přetížený a tak dále, tak jsem hledal něco, co mě bude bavit a zároveň mě bude odplavovat stres a to napětí. No. To tak jsem přišel třeba na to, že na tohle to je výborný třeba plavání. Jo, plavání. Aha. Nebo házení nožema. Takže já už asi 5 let hážu nožema. Ale to jsou vrhací, to jsou speciální vrhací nože. Jasně, no. Koupíš ocelovej nůž, prostě který je, dejme tomu, asi takových 20-25 cm dlouhej, který má jenom, který nemá jako ostří, jasně, jenom špičku. Aha. Jo. Koupíš si jich třeba 10, no a ty hážeš do vhodného dřeva, kterým je většinou smrkový, protože je měkký. Jasně. Jo. A to není žádná sranda naučit se házet nožema, protože musíš myslet na spoustu věcí, které ovlivňují ten hod. Jako je třeba razance hodu, nebo kde ten nůž držíš, nebo jak daleko stojíš od prkna a tak dále. Jo? Takže tohle to ti strašně vyčistí hlavu. Takže to je další věc. Nebo třeba střílení. Chodím střílet, mám zbrojní průkaz, takže chodím už skoro 20 let střílet. Oblíbená zbraň. Mám dvě. Jericho FBS, ne, Jericho FSL, to je zkrácená verze, to je pistole, samonabíjecí pistole a ještě druhou menší záložní zbraň, Sig Sauer P238. Vůbec tady dozvídávám věci. 9 Browning anebo 380 auto, taky říkají tomu střelivu. Takže to jsou takový dvě pistole, které mám rád, no. Tak jsou moje. Čili ty vlastně jako, takže to je tvůj ventil, jako kdy jako se... Jako... Ano, a ještě běhání. Mám pás a běhám na páse doma. Ty běháš na páse? No. Je to takový trošku jako los morbidos, ale já, u nás doma, já bydlím na periferii Prahy a tam jsou takový psi, kteří mi docela jako vadějí, protože furt se mnou utíkají. Já někam utíkám a jenom se na mě nalepějí 3 psi a utíkají se mnou.
A oni to berou jako hru, jo, a skáčou mi na nohy a na záda a tak. Takže jako prostě... Takže doma pás. Prostě. Takže radši doma pás, no. Ale má to něco do sebe. Já třeba se koukám, třeba běhám, koukám se na klipy nebo na filmy, jo. Prostě mám sluchátka, je to fajn. No, takže tyhle ty různý činnosti... Ty, jak jsi přišel na to vrhání nožů? No, hledal jsem nějakou činnost, já jsem zároveň les jako na umělých stěnách, na skalách. Jo. Říkal jsem si, tohle by mi mohlo pomoct odbourat stres, že já už jsem nechtěl zase spadnout do těch alkoholických opojení, tu mám za sebou. Takže jsem říkal, tak nějaký sport, ještě něco dělat. No, tak jsem les po těch, ale to nebylo ono, A pak jsem říkal, tak ještě zkusím ty nože. A ono jo, člověče. A ono jo. No takže, to je, mimochodem, to je zářný příklad toho, kdy jsi přišel na nože. No, tak před 5 lety asi. Před 5 lety. 5-6 let asi. No, to znamená to už, jako, že i v 50 vlastně. Ano. Klidně jako najděte si něco, co vás jako vyventiluje, co vám jako bude dělat radost. Hledá prostě nože, pistole, tyhle, jako plavání, běhání. A panečku, jak vypadá dobře kluk. No tak děkujem, no tak. Tak jo, Blackwater Rising. Jo, no to je taková americká kapela, která mě strašně překvapila. Já jsem si ji objevil přes internet, respektive můj syn mladší mě ji objevil. A oni kombinujou takový tvrdý americký blues s takovým moderním, takovým jakože nesnad metalovým, nebo metalově rockovým hraním, jo. A mě jako poslední dobou mě to blues strašně baví, protože zase se vracím asi k těm kořenům podvědomně. Jasně. Ale ne takový to černošský blues, jasně. Ale to tvrdý, bílý blues, prostě zahraný, zaspívaný tvrdě s energií. Krásný. Tak si to dáme. Inu ano. Tak, Vilda Čok stále ještě hostem Andělský 20, stále jste dobře naladěný a jste na správném kanále, to je moc dobře. Mimochodem, pokud to nevíte, tak... Teda vy to víte, protože se na nás díváte samozřejmě, ale my už jsme taky jakože na O2, to je jako důležitý vědět, už nějakou dobu, takže pokud někdo z vašich kamarádů má O2 a neví, že jsme tam, tak jo, tak rozšiřovat, panečku. Tak jo, budu to rozšiřovat. Víte, Darkness, to je další klip, který si dáme, předposlední, který dneska zahrajeme, jako na Vildovu přání. A ještě mám, jakoby vlastně, když se jako k těm věcem jako vrátím, tak ty jsi říkala, že máš, kolik máš dětí? Dva kluky. Mm-hmm. Jsou nějaký jako po muzikantění, anebo jdou svojí cestou? Člověče, moc ne. Ten mladší, ten zkoušel, jako ten, jsem se vždycky divil, kam mi zmizela basa, že třeba najednou přijdu do pracovny a tam nebyla basa. Jo. A já jsem si říkal, já blbec, kde jsem ji zase nechal, jo. A pak jdu do jiné místnosti a ona tam a kluk na ní jako hraje a to říká, táto, jako jak to děláš? A říkám, no tak takhle, ale neměl trpělivost. No. To prostě tady v té branži je ta trpělivost moc důležitá. O. Když ji nemáš, oni chtějí být všichni slavný hned, ale to samozřejmě to prostě nejde. No. To prostě nejde. Ale Darkness, co je? Darkness, no to je, tam zpívá takovej šilnej magor, kytarista, blondiák, mánička. A já jsem tuhletu kapelu objevil právě díky písnice, kterou jsem jako ti nabít, jako na zahrání, protože tam je strašně neobvyklá pěvecká linka. Tam jako to je takový kytarovej riff a ta pěvecká linka vlastně tím riffem docela dlouho prostupuje melodicky a různě se jako tvaruje ta melodie. A furt si říká, že to už asi skončí. A ne, on zpívá furt tu melodii toho řádku, furt ho zpívá a pod tím jde ten... a strašně zvláštně jako falzetem to zpívá. Aha. A je to velmi pěkná originální rocková písnička. Krásný. Inu, tak pozor, a teď nastává jako důležitý okamžik, nejdůležitější okamžik dnešní Andělský 20, protože zahrajeme Zbožňuju tvou buchtu, což je nejnovější videoklip, který jste natočili v produkci tvé vlastní. No. Jako je tam hodně toho, je tam jako tenhle klip konkrétně je hodně podle tvých představ? Nebo se hodně zmodifikoval ty u režii a kamerou a možnost má a tak? No takhle, oni všechny klipy, které jako vlastně produkují, musí být podle mých představ. Protože jednak je platím. No ne. Jinak je všechny platím, jasně. A když se je platím, tak chci, aby to vypadalo tak. Ale ne, jako tím neříkám, že může přijít někdo s výborným nápadem, který se pak v tom klipu zužitkuje. Jo? Takže třeba v tomhle případě tam taky
jeden takovej, jeden ze základních nápadů je, takže já jsem spokojený prostě. Spokojený. Mm, jsem spokojený. Světová premiéra klipu Zbožňuju tvou buchtu nastane právě za chviličku. Na co se jako vlastně, jako seš člověk, který se těší, plánuje, anebo nebo ne? No, já vlastně v této branži plánovat je dobrý. Je dobrý plánovat, protože... No minimálně termíny koncertů, že? Minimálně termíny koncertů, jistě, jistě. Ale já jsem takovej, hele, já jsem narozený v paně. Ty jsi pana. Já jsem pana, jsem 7. září jsem, jo. A ono se říká, že ty pany bývají hodně puntíčkářský. Mm-hmm. Já jsem bordelář, ale na určitý věci jsem strašný pedant. No jasně, jako, ano. A plánuju si věci třeba i rok dopředu, jo. Kdy budou koncerty, kdy budou dovolený a tak dále, kdy se bude točit klip. A jo, a vždycky se mi to vyplatilo. Vždycky to plánování se mi vyplácí, takže jako prostě jsem tak založený. Pánem, tak teď máme jakoby nějaký březen. No. A co tím pádem máš tenhle okamžik, víš, že v roce 2017 třeba, jako víš, že už máš naplánovaný a už se na to těšíš? No, já mám třeba pevně naplánovaný prakticky den za dnem až do konce září. No. No, jako... Fakt, no, no. No, tak to je... Jako, samozřejmě, jenom ty hlavní činnosti. Ne, no, jasně, jasně. Ale takhle to mám naplánovaný, no, a tak prostě vždycky se mi to vyplácí nějak, no. Jo. Jako, nerad to nechám na poslední chvíli, protože pak najednou prostě... Pana. No. Pak najednou tak to koukám, je ta pana. Koukám, no, prostě, jasně. A... Říkám si, ježišmane, a když jsem měla udělat tohle, když jsem měla stihnout tohle. A, jo, a ono prdlačky, jo. Tak hele, tady máš černé svijánky od nás. A tak to bych se ne... Tak, tady, zasloužím si to. No, jasně, tady máš časáček, abys měl co číst. Znova jenom zopakuju, už možná někdo je, nějaký vítěz, já to ještě nevím, ale vy možná jo. Slušný kanál Open Air Festival 20. května s Bypassem, s novou deskou. Vildo, moc děkuju. Já taky. Ať se ti daří. Se zase potkáme někdy v létě určitě na nějakém festiáku a my si dáváme, dámy a pánové, světovou premiéru klipu Zbožňuju tvou buchtu Made in Vilémčok a Bypass.